Zdziałaś pauzu, tak se spustimy i wryją. Jo. Můžu si taky bouchnout? Ale ne do mě. To je beretka? No. Já si myslím, že to na poprvé nevystřelí, tak jsem si to pořádně nechyt. A někde mám ruku za ní. Říkám, ty vole. Ale pěkné. Co to je 9 brolí? 24. Jaký ten oberťák. Ale to jsou horší rány než tohoto teda.